Dobrý den, moje jméno je Jan Slanina a v tomto návodu si ukážeme, jak vytvořit v Rhinu parametrický model okna se žaluziemi. Nejprve se podíváme na tento model. Ve vrstvách mám samostatně umístěné jednotlivé komponenty modelu. Je tu vrstva sklo, ve které jsou tabulky skla. Tuto vrstvu můžu vypnout nebo zapnout. Další vrstva, vrstva zeď, v ní mám umístěnou vlastní zeď a nakonec je tady vrstva rám, kde mám umístěný rám okna. Tyto modely mám ve vrstvách proto, abych mohl snadno vrstvy zapínat, vypínat, respektive abych mohl těmto vrstvám dávat různý materiál a abych si tak usnadnil orientaci ve scéně, abych si usnadnil přehlednost, usnadňováním, přiřazování materiálu a další manipulaci s tou scénou. Když jsem si vypnul jednotlivé komponenty té zdi, tak tady zůstal tu jeden objekt, je to model žaluzie, který teď budu rozkopírovávat podél takovéto pomocné úsečky. Tato úsečka je tady proto, že bude sloužit jako dráha pro kopírování objektu žaluzie podél této úsečky a díky historii budu moci tu úsečku prodloužit nebo zkrátit a tudíž simulovat vytažení žaluzí do různé výšky. Když si vyberu tuto žaluzii, tak můžu příkazem transformace pole podél křivky vybrat úsečku, po které budu žaluzii táhnout a můžu si zvolit, jestli chci po té úsečce rozkopírovat určitý počet prvků a nebo zadat vzdálenost mezi prvky. V mém případě bude samozřejmě logičtější dát si vzdálenost mezi prvky, protože v případě počtu prvků by při změně délky úsečky byl podél této úsečky rozkopírován pořád stejný počet prvků a mezi těmito lamelami žaluzie by se ta roztreč pořád zvětšovala nebo zmenšovala podle toho, jak bych tu úsečku natahoval nebo zkracoval. V reálu ty žaluzie jsou pořád stejně daleko od sebe, tudíž si vyberu volbu vzdálenost mezi prvky a nastavím si například 20 mm roztreč mezi listy této žaluzie. Dám OK a podél celé této úsečky se rozkopírovala žaluzie v rozteči 20 mm. Pokud si teď zapnu zeď, zapnu si rám a zapnu si sklo, tak tady mám kompletní model. Mám tu okno, mám tu sklo, mám tu zeď a jsou tu také všechny lamely té žaluzie. Když teď budu chtít s tou žaluzí nějakým způsobem manipulovat, budu chtít na tom okně tu žaluzí vytáhnout, budu chtít ty žaluzie natočit, tak musím vždycky vybrat ten originální prvek, ten první prvek, který jsem rozkopíroval v tom poli. A abych si zjednodušil manipulaci, tak si zapnu nástroj Gumball. Gumball je takový manipulátor, který mě umožňuje manipulovat snadno s objekty, mohu je snadno otáčet, posunovat, zvětšovat nebo zmenšovat. A v tomto případě ten Gumball využiju na otáčení té lamely žaluzie. Abych otáčel kolem této červené podélné osy X, tak stisknu symbol této červené čtvrtkružnice a tím zapínám manipulaci rotace kolem červené osy X. Když s tímto objektem otočím, tak všechny ostatní kopie objektu v tomto poli se této rotaci přizpůsobí. Takže tímto můžu ovládat tu výchozí žaluzii, tu výchozí lamelu a všechny ostatní lamely se tomuto natočení přizpůsobí. Otočí se o stejný počet stupňů. Takže tímto jsem vyřešil jednu manipulaci s tou žaluzí, rotaci těch jednotlivých lamel. A druhý způsob, jak s tou žaluzí můžu manipulovat, je prodlužování nebo zkracování délky žaluzie. Zapnu si řídící body té červené pomocné vodící linky. Tu vodící linku jsem si nechal v samostatném okně, samostatné vrstvě, abych s ní mohl snadno případně manipulovat, abych ji mohl vypínat, zapínat, aby mi tam nepřekážela. Takže když si tu linku zapnu, zapnu si všechny ostatní vrstvy, tak si kliknu na řídící bod té červené úsečky a pomocí manipulátoru Gumball můžu snadno s tímto řídícím bodem manipulovat. A pokud tuto linku vytáhnu nahoru, tak se zkrátí celé pole objektů, protože to pole je rozkopírováno podle této červené úsečky a pokud tuto úsečku zkrátím, tak se zkrátí celé pole objektu.
Rozteč mezi těmi lamelami zůstane zachovaná, je to pořád těch 20 mm a takto můžu simulovat po vytažení žaluzie v konkrétním okně a můžu například v každém okně to po vytažení zvolit trošku jinak a tím udělat tu simulaci trošku věrohodnější, že nebudou všechna okna s těmi lamelami úplně stejná. A neustále můžu libovolně ty žaluzie natáčet tím, že otočím první lamelu a všechny lamely v tom poli se otočí o daný úhel. A zároveň můžu manipulací s posledním bodem této pomocné úsečky, po které jsem to pole kopíroval, ty žaluzie jakoby stahovat dolů nebo vytahovat nahoru. Takže takto snadno pomocí pole podél křivky mohu simulovat objekty typu žaluzie, které se dají charakterizovat tažením po nějaké křivce nebo rozkopírování po nějaké křivce s nějakou pevnou vzdáleností. A pokud budu manipulovat s tím prvním prvkem, to znamená s tou první lamelou té žaluzie, tak všechny ostatní žaluzie se přizpůsobí a celá žaluzie se bude naklánět o daný úhel.